Astra 120 a Astra 10. 10? 120? Ale přibližte se mi, prosím tě, Václavák, Jindřiška, jo, tam je skupinka pěti, tam pokračuje tyhle z těch opilců a jeden z nich tam vstupuje do vozovky, různě do všeho bouchá, strká, jo, skáče před lidi, před auta, tak když by jsme ještě něco takového viděli na kameře, tak vám ho popíšem, že by se odejchal. Ale ukradli kytku, teďko si ukradli kytku, je to Jindřiška, Václavák a jdou směr Václava. Jo. 90 a 120. 90. Ale je to kytka za 450 korun, jo? A nekupovali to. Dobře. 120 Astra, prosím tě, dokážou ty prodavačky přímo určit toho, který to vzal z toho Stojanu? Děvčata ani neví, že jim to někdo vzal, jo? Protože oni tam vevnitř dělají nějaký úklid. No oni říkají, že tady mají mít hlídače, jo? Ale divej se, že zmizel i hlídač, jo? Zmizela kytka a hlídač. No, tohle mají. Mají kytku, ale hlídače na... Astra 90. Astra? Prosím tě, já posluju všechny, aby si odejkal, jo? Všechny odejkat, dejte jim testy na drogy, všechno, jo? Narušovali veřejný pořádek tady, chovali se nevhodně. Rozumím. Astra 10. Prosím. Myslím, že ten, co tuč mají tu kytku, tak šel se omluvit a káce do toho květinářství z 90. řeší nějakou pokutou na místě. A zbytek jde na vlak, jo, jsem samozřejmě vysvětlil dost důrazně, jak se mají chovat, takže já děkuju. Astra 90. Ptám si mu. Takže prosím tě, tak rádeční kytky, 1000 korun MPM a kytka nepoškozená, vrácena zpět do květinářství. Jo, děkuju.